Pokud stejně jako já milujete rtěnky a kor teďkon v podzimním počasí a nesnášíte, jak se vám rozpíjí, roztýkají, musíte si ji pořád opravovat, hlídat se, jestli máte narte a zkrátka se kvůli ní musíte omezovat, takže já vám dneska ukážu super postup na to, jak docílit toho, aby ta rtěnka vydržela a nehnula se na místě celý den. Základem je konturovací tuška, protože ta jednak docílí toho, abyste měli krásně rovné kontury a rtěnka se na základě vykonturování tou tuškou nebude rozpíjet do stran a bude držet rovné linie. A pokud konturovací tuškou vykreslíme i zbytek rtů, tak předejdeme tomu, že pokud nám rtěnka za několik hodin sleze, tak tam nebude prázdné místo bez barvy, ale bude pod ní konturka, která tu barvu bude držet. Poté naneseme rtěnku. Abychom zamezili obtisknutí rtěnky na zuby, tak si vezmeme prst a takovýmto pohybem dostaneme rtěnku z vnitřní strany rtu. Potom si vezmeme jednu vrstvu papírového kapesníčku, přiložíme ji na rty, použijeme transparentní pudr, který si naneseme na tlustý štětec a přejedeme rty transparentním pudrem. Tento trik jednak zafixuje rtěnku do rtu, ale také ji zmatní. No a na závěr naneseme druhou vrstvu rtěnky. Doufám, že tento celý proces zkusíte, pokud vyvětráte rtěnku ne na denní nošení, ale taky někam do divadla nebo do restaurace. A věřte mi, že uvidíte velký rozdíl. Já se na vás budu těšit příště a zatím ahoj!